Německé armádě se podařilo udržet obranou linii. A zcela určitě na ruské straně dochází k plánu k útoku. Že německá strana využije útoků motorizovaný. Se chystá k útoku. Armáda získala pozice. Německý velitel se dostal. Motorizovaná pěchota nastupuje. Thank you.
Německá strana nasazuje poslední sílu k zoufalému útoku a je evidentní, že Rudá armáda, toto je z posledních opravdu útoků obránce Krymsku. Hlavní boj se nyní odehrává na východní Krymsku. V těchto bitvách vyhrály svých bytostí jednotky SS. Mužové těchto jednotek SS bojovali skutečně do posledního muže.